Dupni na brzdu. Co děláš, ty vole? Takže takhle tady jedu. A komu? Já mám přednost. Ale proč tady všichni tak? Teď to očoudil, co? Takže zítra... Fuj, to je smrad. A co tam leje? Co s tebou? Jsi asi blbej, ne? Ty vole. Za to na tu silnici. Jsi si jistý, že to bylo na zelenou? Je to nějaký na hromadu a pak ti ještě zavolám. Dupni na brzdu, dupni!